Po dvouleté odmlce, kdy se žádné společenské akce nemohly konat, se společenský život začíná pomalu dostávat do starých kolejí. A tak není divu, že první akcí v Dolních Bojanovicích je košt vína. Je to vlastně první akce společenská, kterou v letošním roce pořádáme. Takže díky vinařům, že do toho šli, přestože ještě nebylo jasné, jaké pandemické opatření případně budou platit. Máme tady místní přehlídku, místní výstavu vín, takže tady je možné ochutnat vína hlavně z rodinných, spíš menších vinařství. Mě těší, že právě ta rodinná vinařství někteří už předávají i svým potomkům. A že byla jsem teďka nedávno na schůzi vinařské a tak jsem tam viděla i právě mladé vinaře, mladí kluci, že se zapojují a tak to mě těší. A taky to, že vinařský spolek dobře funguje pod vedením teď momentálně nového předsedy. Jakou úlohu tady budete dneska hrát vy? Tak já jsem byla pozvaná, velice si toho cením, abych předala ocenění jednak šampionu bílého červeného vína, růžového a potom toho samotného vítěze jako cenu starostky bych tady měla udělit. Teď je tady 436 vzorků, z toho 105 je červeného, 30 je růžového a zbytek je bílých. A vlastně my to máme nastavené tak, že se jedná o místní výstavu, protože jsme velká obec. My jsme jak kdyby schopni dát dohromady hodně vzorků. Nicméně ještě Josefova, což je tady obec vedle, tak my patříme pod jednu farnost. Navíc ještě viničky, které se nám prolínají, tak jsme jak kdyby taková jedna lokalita, takže ještě Josefova tady máme nějakých 80 vzorků. A plus tady jsou nějaké cizí vzorky, kde vlastně někdo má nějaké rodinné nebo pracovní vazby na Bojanovice a tím vlastně, to je vlastně ta skladba těch vinařů tady. Jaké jsou ty nejlepší vína, které vyhrál? Takže nejlepší vína jsou tady, šampionem bílých vín je pan vinař Jiří Uherek, červené víno je Cabernet Sauvignon, vinaři pod Řechy, taky v Bojanovicích, a růžové víno je pan Bílek Vít, taky v Bojanovic. Cenu starostky potom máme tady ještě za nejlepší kolekci a to má s průměrem 90 bodů pan vinař Jiří Uherek. Je to hojně navštěvovaná akce, co říkáte na účast? Tak my jsme jako tak trošku čekali, že po těch dvou letech těch restrikcí a takto, že bude potom hlad, takže tak nějak jsme to očekávali, jsme strašně spokojní samozřejmě, že to vyšlo, protože v lednu, když jsme se rozhodovali, jestli to udělat nebo ne, tehdy už jsme tušili, že by teoreticky to mohlo vyjít, že ten březen bude takový volnější a jsme rádi za to rozhodnutí. A rozhodnutí to bylo opravdu dobré. Rozzářené tváře návštěvníků, hloučky vesele se bavících lidí a do toho cymbálová muzika byly neklamným znakem, že lidé využili vinařské akce se setkat a promluvit si. Možná i o vítězi, kterého jsme poprosili, aby nám představil své vítězné víno. Je to Riesling Rýnský ročníku 2019 v pozdním sběru a zrál samotný na 10 měsíců na akátových sudech, na jemných kosnicích. V podstatě teď už se v podstatě tak doprodává, je spíš určený opravdu na nějakou archivaci, bude krásně nazhrávat do nějakých petrolových tónů. Aktuálně v té aromatice je pěkná sušená meruňka. Je to víno určitě, které má kam jít a spíše na začátku svého života. Jaké těžké živit se vinařství? Záleží. Ono nejdůležitější určitě nadšení samozřejmě pro věc. Pak je člověk schopný akceptovat i to, že stojí to samozřejmě hodně času, je to celoživotní zkušenost, takže když to řeknu, náročné to určitě je povolání, ale člověk musí mít lásku pro to. Vítězné víno Bojanovčáky těšilo o to víc, že Dolní Bojanovice jsou touto odrůdou vyhlášené. Určitě je to Riesling Rýnský, protože ten tady má obrovskou tradici, když se dodával do Vídně na císařský dvůr. A vlastně jsme rádi, že i šampion je zrovna ten Riesling Rýnský a jenom to potvrzuje vlastně to pravidlo.